Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v cele a sepisoval svědectví proti lidem, se kterými jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celé zemi. Salieri dostal doživotí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi.